konečně bude zábava. Obávám se, že vás musím zklamat. Zase taková zábava to nebude. Ale pokud řešíte problém s vlhkostí stavby, určitě pro vás bude následujících pár minut zajímavých. Chemické hydroizolace neboli injektáže jsou známá a vyzkoušená technologie. Ostatně, když zadáte do Google spojení chemická injektáž, získáte více než 28 000 odkazů. A kdo se v tom pak má vyznat, že? Různé přípravky, postupy, krémy, gely, beztlaková nebo tlaková aplikace. Takže nejdůležitější, co musíte udělat, je vybrat si partnera, který vám pomůže se v té džungli orientovat a doporučí řešení, které pro vás bude opravdu optimální. A tihle tomu fakt rozumí. Potom už to zase tak složité není. Na základě analýzy problému na stavbě vám doporučíme vhodnou technologii. V základu všechny fungují stejně. Injektovaná látka vytvoří horizontální vodonepropustnou clonu. Jejich společnou výhodou samozřejmě je, že pro jejich aplikaci není potřeba zasahovat do statiky stavby, například i podřezávat. Nejpoužívanější systém v pozemním stavitelství v Evropě jsou hydrofobizační injektáže. V našem portfoliu je zastupují Dicosil a krémy Aquabarier. Oba řeší i velmi vysokou vlhkost podle ČSN. Jejich aplikace je časově nenáročná a jsou ideální pro řešení detailů, rohů, koutů a podobně. Dicosil je možné aplikovat i tlakově, k tomu je potřeba injektážní pumpa. Aquabarier je krém. Má několik zásadních výhod. Je vhodný na kolísavou vlhkost. Je zde lepší než gely, které se neustálým smršťováním zbytečně namáhají, a lze s nimi injektovat i duté cihly, i tong a podobně. Řeší tedy i poškozené hydroizolace u novostaveb. Má 80% obsah účinné látky. Krémy jsou oproti gelům také výrazně levnější a lidé si s nimi zvládnou injektáž provést sami. Pak tu máme ještě Rubbertide. Jeho anglický název se dá volně přeložit těsný jako guma. Je to přípravek na bázi akrylát gelů. Rubbertide můžete použít na zajímavou věc. Rubovou injektáž. Na stěnu, která je pod úrovní terénu a z terénu se k ní dostává vlhkost. Ale vy se k ní zvenčí dostat nemůžete. Pomocí Rubbertide ji můžete nainjektovat zevnitř. Rubbertide gel má jednu důležitou vlastnost a to je reverzibilita, to znamená schopnost v případě vlhkosti nabobtnat a mnohonásobně zvětšit svůj objem. V případě sucha se zase smrští a díky tomu v období sucha v podstatě šetří a má pak delší životnost a větší účinnost. Navíc má jako jediný certifikaci na použití v pozemním stavitelství jako vodorovná clona v cihelném zdivu a můžeme zaručit neměnnost vlastností minimálně 10 let. Myslím, že už jsem toho do vás nainjektoval dost. Detailní informace a technické specifikace samozřejmě najdete na našem webu. A nebo nám zavolejte.